吃。Čau lidi, zdravím vás u dalšího videa z Far Cry 1, doufám, že se vám tady ta série stále líbí. Minule jsme byli v elektrárně, tam jsme pozabíjeli pár týpků, získali jsme novou zbraň a na konci byl týpek, který prostě odmítal, jo, na nás kroutil hlavu. Dneska se podíváme do dispečíku, nebo jak se to čte, nevím, protože já jsem idiot, že jo, dispečík. Nebudu to zdržovat a jdeme na to, přeskočíme na čítací obrazovku a jsme tam. Jacku, slyšíš mě? Jacku? Jo, slyším, co je? Oblast je plná trigenů. Asi zmutovali i lidi, nejenom zvířata. Musíš zůstat kde jsi, nechoď sem. Je to moc nebezpečné, co to... Doyle, co budeme dělat? Nemůžeme ji tam prostě nechat. Není moc na výběr, Jacku. Jo, háje, je od tebe přes půl ostrova. Můžeš mě k ní navést? Můžu to zkusit. Tak jo, jdu na to. Tak, jo, vezmu si mačetu na mutanty, jasně, haha, to je už starý džuk. No, tady těch mutantů taky bude docela dost a ve stísněném prostoru brokovnice funguje nádherně, a proč já nemám přebyt? A proč už se tady nestřílí? Pocit, že jsou v té šachtě asi, co? Blbec. No, tam slyším. Abych vám řekl pravdu, jak mě se za ním nějak moc nechce. Nebudeš skákat do šachty, nebudeš skákat na mě, umřeš. Tak, výborně, nějaký flashbangy, granátu, spis, lékárničku jsem, nevím, jestli jsem potřeboval, ale jdeme na to. Tam je nahoře plyn, přes, kde se udusil jeden mutant, takže my ho musíme jít nějak vypnout, aby jsme se tam mohli dostat. Tady ty dveře vypadají nefunkčně, takže jdeme sem. Tady máme rovnou kohoutek, nebo... To... Vypneme plyn. Budeme zabít pár dalších bastardů, kteří se tam před mutanty schovávali a poslali své kamarády na jistou smrt. No jo, ty jsi úplně blbej, tady byl plyn, viď, a ty jsi udusil. Tak mi zavolej. Jo. Vem si to! Nechci nic. Já, ty jsi mi dal čočku. Ale prošlou čočku. Sakra, hned to šel zkontrolovat, ne? A umřel taky. Hej to, frajere! Já ti dám, ale já se, víš jak jsem se... Nedám, klid, dám ti, vole. Víš jak jsem se lek? Nevíš co? Ale já to...
Počkej. Tady měly být dvě těla, ty jsou pryč, jsou tady jenom zbraně. Jedno tělo. Druhý. No tak já si tady jako levituju, no, pak přišel Jack, střelil mě do ruky a já jsem spadnul dolů a umřel jsem. Slyším tady bandu nasraných mutantů! No jo, viď, ten kámen ti pouchnul a ty si ho chtěl zkontrolovat. Umřeš. Šikovný mutant. Budeš se modlit, abys už stechnul! Ty jsi skočil dolů za mnou, viď, abych to měl jednodušší. Jsem stále, že kroutí hlavou stejně jak ten v minulém díle. Tak, jdeme nahoru. Teď dolů. Zatočíme kohoutem. A přijde banda nasraných mutantů. Hej, bazerante, co nám tady otáčíš kohoutem? Jsou mrtví. To víte, no, vy otočíte kohoutem, že jo, všichni se na vás naserou, tak vás chtějí zabít a pak vy zabijete je. Tomu říkám úsměv od ramena k rameni. Jdeme. Ježiš, Kriste, co to bylo? Jakou otočku na mě hodil. Hajzl, mě uberal skoro celý život. Ne, běží na mě mutant. Mrtvej mutant. No tak. Nečekal jsem, že na mě udělá nějakou otočku a zasekne mě ty jeho drápy až nevím kam. Ale okej. Okay. No, ty jsi dostal kotel, viď? Spadni dolů. Spadni dolů. Výborně. Pak se divím, že mám málo nábojů do tady té zbraně, když všude střílím. Co to bylo? Nic. Co to bylo? Nic. Hajzlu s tebou! Slepováky? Moje slepé! Boli mi prdel! Ty košili, zkus tahle. Moje oči! Moje oči! Chceš toho víc? Nechci víc mutantů. Já tady musím. Co se tady stalo? Takticky vyčkávat v šachtě. Tomu, že mám HPček úplně na rozdávání. Je po tobě! Ani ses netrefil! Házím šutry. Bych tě přilákal a mohl tě ustřelit. Ty víš co. No
No tak hold, to vezmu tou druhou šachtou, když jsi v té druhé místnosti, no. Co se dá dělat? Do prdele s tebou! Ale klid. Natrhnu ti prdel! To jsi mi ji natrhnul, no. Ule. Už se bojím. Teď by to chtělo nějakou lékárnu, samozřejmě, jak na zavolání. Přebyto všechno, přebyto. Tamhle! Dej si olovo! Chceš toho víc? Dostaneš to! Já mám přebyto. Tak, na vás si vezmu asi brokovnici, protože budete určitě tak blbí, abyste vlezli k tomuhle. Mám tvý číslo! Tak mi zavolej, ti říkám. A přestaň střílet do země a pak, že to bude trefovat mě. Žádný takový, na to zapomeň a rychle, vole. Jo, já mám životů. To je nádhera. Jsi úplně rozsekanej. No a já budu asi rozsekanej taky, no. Co se to tu děje? To je útok mutantů, kámo. Dávaj si bacha, nebo tě... Mutanti dostanou. Teď tě dostanu! Ale vy dostanete mě do prdele. Okay. No, oni mě sem dali znova, ale s půlkou života. Co se to tu děje? Už ti říkám po druhý. Útok mutantů. Špatně hozený granát. Druhej špatně hozený granát. Ne, já našel tebe. A zase jste mi... Krásu, co máte za zbraně? Jdu na to! Jupi! Proč si mi přestal mířit, abych ho mohl zabít? Vylákejte ho! Ne. Já se tam bojím jít, já mám strašně málo životu. Co, vy už nemáte o mě zájem? Už je tlustý, blbý, nechutný prase, vole. Tlustý, blbý, nechutný, mrtvý prase. Ale hoši, já vám chci rozstřílet jenom vaše péra. Kdo je tam? Ale... Santa Claus je tady, vole. Hej! Taktika, schovám se a nevylezu. Že když tam hodím ten oslepovák, tak... Nebo zkusím brokovnici.
Do hrudníku, ano. Pojď, já tě slyším. Co to sakra? Tak čau, no. Dupat neslyším. Jak se sem dostala ta vesta? Já ho zabil granátem, já někoho zabil. Tady nejste? Takže vy jste přišli tam. Tak super, o starost mín. A plný životy, skoro plná vesta. Doyle, ty věci jsou obrovské, co jsou k sakru zač? Slyšel jsem nějaké zvěsti. Žoldáci jim říkají tlustoši. Jsou slušně vyzbrojení. Tak na to už jsem přišel sám. Tlustoši. Slyšíš něco? Halo? Slyšíš hovno. Mám to, střílím ti držku! Tak střílej. Miliarda mutantů plus otačáků. Retard aktivní. Retard umletů. Střílej aspoň z toho. Já jsem tě nechal žít pro to, aby si umřel, nebo co? Jsi v pořádku? Sežer to! Máš prdel v kopřivách! Kamo, já bych třeba rád tomu rotačáku rozstřílil ti držku. Já tě tam vidím. Aha, ty jsi mrtvej. Sorry. Víte, co je sranda? Já nemám granát. Nemám ani v granátometu nic. Ne, žádný kremety. Přestaň tady skákat, vole. Jsi v kuchyni. Trochu se přizpůsob, jo? Tady se vaří jídlo. A rozbíjí rádio. Co tady máte? Něco ket jsem tam přečet, doufám, že to není z kočky. Ty krásu, to jsou velký zách. Vody. Ježiš. To bude špatně, co? Nebo už ti špatně, hele, to, že ti je špatně, už není jenom takový ten tvůj největší problém.
Chceš toho víc? Dostaneš to. Ne, já ho zabil, on mi tam vběhnul. Co to bylo? Viděl. Kámo, co tady děláš za opičárnu? Chtěl zrovna skočit, jo, ale jak já jsem ho zabil, tak skočil. Bože. Po tobě, debile! Ježiši Kriste, co jsi to udělal? Myslím. Ne, to je blbec, on po mně střelil, já ho zachránil. Okej, no. Čekal, že to tam teď oběhne a on to fakt oběhne, no a já předpovídám budoucnost. Jsem si říkal jakože, ten parchan to tam oběhne. Jako to, jak tam skočil, tak mě jako docela překvapil a docela mi nic sebral ve snu. Nej životy. Nechci po mně, jo, bych jsem tě, protože jsem ti zachránil krk, protože už by si byl hodně dávno mrtvej. Tamhle ten je mrtvej. Tady tím ti asi moc nepojedu. Zařídím to, že si nikdy nerozumíš, špatně. Výborně. Teď už tady jsou asi jenom mutanti, ne? Jak si mě prohlížíte, jak pes normálně tohleto. Pak kupte si ho, vás bude poslouchat, hodnej. Nezabíjí určitě lidi. Ne, nebudeš skákat. Zlej do Gando. Blbej do Gando. No jo, on se nám tady utopil. Abych tam za nima něco hodil, jo, rád, ale já nemůžu. Sranda jen, dokud tarantule neleze v trenkách. Zabijíme se navzájem, dokud tarantule neleze v trenkách. Dobrý, Náboje. Nežer si svoji ruku. Přestaň. Sebepoškozování, to nesnáším. Jsi jaký hnusák, hnusnej. Ježíš, to by se zasekla noha ve schodech, viď? Počkej, já ti pomůžu. No, můžeš utíkat. Aha. Tak už asi utíkat nebude. Ty se stajíš šprajcnul, co? Tebe nedostanu od tamteď. Tady by měly být dva, ale s těma zbraněma tady. Nebo ne? No jasně. Jo, tak pán, jako si myslíš, že když umře, že mi může ještě podat ruku a k tomu si sednout, jako nebo co? To ani náhodou, padej, hajzle. No nic, tady ten masakr. Raketometem, kulometem a mutantometem byl konec této mise a teda pokud se odsaď dostanu, že jo? Dobrý. No, uvidíme se v příští misi a to bude určitě taky zajímavá, takže zatím se mějte a čau.